Takže já zdravím, tady zase Colty, vítám vás již u čtvrtého dílu tohoto let's playe z Harryho Pottera jedničky, neboli Kámen mudrců. A začínáme přesně tam, kde jsme minule skončili, takže se vrhneme na Lumos. Tak, snad nám to půjde tak jako posledních kouzel. Jo, tak to mi nepůjde. Určitě mi to nepůjde. Jo, pěkný. Dá se. 99, pěkný. And again, Mr. Potter, let's see what you can do. No, tak teď mi to vážně nejde. Ach jo. No, to jsme se zhoršili. No nic. An outstanding effort, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. And again, Mr. Potter, let's see what you can do. Všechno, co řekneš. Dá se. Well done, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor. Rád slyším od Voldemorta, vynikající. Try again, Mr. Potter. Prosím, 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 prosím. Výtečně, je to tam. An outstanding effort, Mr. Potter. 20 points for Gryffindor. Paráda. Stejně mi to úplně k ničemu. No nic, jdeme čarovat. Begin the Lumos challenge to practice. Ale mám. Follow me, Mr. Potter. Jak jinak? Hold down the mouse button to aim the spell. To. Já vím, jak se čaruje, ty idiote. You may practice on that gargoyle. That's quite. Bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end. Výborně, už nás to bude otravovat. Tady zřejmě nic není, tak jdeme dál. Jo, paráda. Pro změnu fazolky. Jak můj kolega Jack Puťák se mi dneska zmínil, že připravuje jednu online hru na téma Harryho Pottera a že prý budu beta tester, tak jsem zvědavý, co z toho vzejde. Ale nechci předbíhat, takže počkám až udělá tu verzi a pak vám ji možná ukážu. Hej, fazole. To se taky dostane. Když si to zmete, tak tato hra šíleně navádí k tomu,
a abyste ničili školní majetek. Prostě takhle jdete. Prostě ničíte všechno, na co přijdete. Vázy, vykrádáte truhly. Prostě hrozný tohle, to je na výchovu dětí, mi to teda přijde dosti divoký, no. O, jen tak pro zasmání, proč ne? Že ani trefit na bednu se neumíš, no. Lumos! Výtečně. Wow, luck. To bylo nepříjemné. Nic, dobrá tedy. Ale já ničím školní majetek rád, takže tyhle ty fazole brát budu. Doufám, že nás při zkoušce tohohle toho kouzla nepotká podobný bug jako s tím Wingardium Leviosa. Jak jsem tam zvednul ty dvě kostky, to mě fakt dostalo. To se mi fakt ještě nikdy nestalo. Výborně. Plošina a tam někde nahoře by měl být skoro bezhlavý Nick. Celá škoda, že se tím nemůžete nechat rozmačkat, že kdybyste si potom stoupili, tak to nad váma akorát bude levitovat. Nic, otevřeme si tohle, jestli to teda půjde. Jakože proč to nejde? To je divný. Tady je nějak extrémně málo skrytých místností, to se mi nelíbí. Hop. Fende. Tady taky jako nic, jo. Tak nic. Gold, doděláme tohleto cvičení. A už se těším, až budeme utíkat před Filčem, to bude sranda. Až poneseme Norberta do věže. To mě možná z celý hry baví nejvíc. Ty vocase. A tady se chytíš a tam se nechytíš. Jsi hrozný, chápíš to? Skoč si na obrubník. Hop. Výtečně. Kde je ten Nick? Tady si to oběhnu, protože tam veprostřed to je, myslím, že past. Nečekaně. Vrně. Žabička. Ano, přesně jak jsem myslel, veprostřed je to past. Si to tady takhle oběhneme hezky. Tam chci. No nic, jdeme se vlákat do pasti. Dafuk. What? No nic. Já jsem levej. No já jsem strašně vtipnej. Já tady jsem přišel. Tam chci, takže... Kudy mám jít? Jsi do těch dveří, co? Open this door. Tečně. Jo, tomu se chci dostanu do té místnosti.
Facebook, výborně. Žába. Opět ničíme školní majetek. Je paráda. Zajímavý. Jo, tady se někde zatoulal ten student. Taky nechápu, jak se tady mohl zatoulat. Oh, šikula. Jo, tamhle se zatoulal. To víte, no, student zmizel. Ty jsi si tady chusel. Nekecej. Brně? Máme most. Přes minulost. Kde je ta žába? Kde seš? To je jedno. Tady nic není, tak... Chyť se! Šikula. Dobrý, žába zmlkla. Tak to je v pořádku. Neotravuj. Jo, tam je ten Nick, určitě. Určitě, jestli nejsem úplně výmaz, tak by tam měl být. Někde, tamhle, jo, je tam. Dobrý, nejsem výmaz. Proč ses nechyt, ty... Bože, Harry, ty seš blb. Čauky, Niku. Strkám do tě. Lumos. Paráda. Jasně. Už tam mířím, neboj. Nekecám, ještě tam chybí jedna hvězdička. Tu musím mít. Jenom teď nevím, kde je. Kudy. What's that? Asi nic. Penička. To je svůj chrtán. Děkuju. Tady seš, ty svině. No nic, kašlu na hvězdu. Oho. To byla sebevražda. Moc pěkně nadizajnovaný to tady nemají.
Chyť se. Dobře. Nemusíš se chytat, hlavně, že stojíš. Ale ona ta hra se skoro vůbec tomu filmu podle mě nepodobá, jako ve spoustě detailů nebo i větších detailů se tomu filmu vůbec nepodobá. Nazdar. Fakt? Opravdu všechny? To je blbost. Jednu jsem to musel nechat. No nic. No, uspícháme. Uspícháme uvnitř. Přece nikam nepospícháme. Proč? Proč? Proč, Harry? Vorně, tady budou zase ty skřeti, že jo? Jo. Paráda. Jsou hrozný. Všem by chtěli ubližovat, ale když ublíží někdo jim, tak si stěžujou. To je strašný. To mi něco připomíná, ale nebudu říkat co. Vám to určitě doklapne. Tohle ještě ničím. Ha ha ha. Budete to všechno muset platit. Ty jdeš dobře, já jdu pozdě. Ježíš, ne. To je to. Tahle hodina mě vůbec nebaví. Vůbec nic neděláte. Běž, Pottere. Běž. Nezdá se vám divný, že na mě ten Ron nepočkal? Mě teda celkem já. Nekecej. Celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wigan tree bark, moly, dittany and flubberworm mucus. Be quick about it. Určitě. House points from Gryffindor. Now be gone and don't come back without the ingredients. Výborně. A jdeme. Past. That must be Dissany. Tam to, když se budeme vracet. Ukyte. Jasně, proč se zastavil uprostřed mostu? Jasně. Všichni tě podvedli. Všichni jsou na tebe hnusný, Harry. Všem to teď musíš říct. Flipendo! To je tak strašně nezáživná práce. Trénink na první souboj s Quirrellem. A výborně, už máme nějakou kitku. Hop. Horně a pokračujeme dál. Au. Další save. Bože. Jo, tak tam radši, to by byla sebevražda. Jde se to nějak rychle. Nějaký podvod určitě. Chyť se! Tam nejdu. Nejdřív do spodního patra. Tady mám dojem, že je někde karta. Hop.
Ano, nemýlil jsem se. Máme další kartičku do sbírky. Tečně. Proč ses nechyt ty voca se? Nádherná grafika. Takový krásný černý pruh. Vidí to. Oh, luck. Ty fazole. Vrně. Teď se tref. Hop. Škula já. Škula kolty. Hop. Ano. Hop. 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 A už to tam není. Jsem podvodník. Naší savebook a jdeme. Akorát nemám ponětí, proč jsou tady hvězdy. Zulky, paráda. A zulky. Nic moc zajímavého. Už by se mohl racet, ne? Jo. Jinak tohle potvora vás hituje, jo, tak si ji radši nedotýkejte. Hop! Umřeš. Umřeš. Poslední? Ne. Výtečně. Vybírat nebudu. Nestěžuj si. To mi fakt něco připomíná. Vypij, máme škumpy. Tak pojď. Pojď k tatínkovi, pojď. Pojď. Ani netušíte, jak je to těžký. Já se tady s tou myší asi. Oha. Kde jsme teď? Proč se to relognulo? Hop! Hop! Tak dělej, šup!
up. Co měli? Co jsme ten safe book? Co? Up. Hop. Hop. Marně naší vědička, ha? Flipendoj. Předposlední surovina. Chci jenom pro tu bedničku. Dej fazole. Dobře. A teď se nezabít. Tak, tady to pouznu. A podívám se, kolik máme nahráno. Tak, já jsem za chviličku tady. Tak, jsem zpátky, zjistil jsem, že máme nahráno asi 26,5 minuty, takže ještě klidně můžeme hrát, tak. Jo. A to už mám asi jít, že jo. Wow. Tak ne. Paráda. Dobrý. Dobře, já. Lumos. Dobře, save book. Hop. Budeme za chvíli na konci. That must be Flubberworm, Lucas. What's daddy, jsem to před chvílí otevřel. Ej, cože? Ach, bože. Sakryš. Oh man. Ach, bože. Ten safebook byl moc brzo, tady. No nic, co se dá dělat. Můžeme jen jedno. To je vrátit se. Já jsem už na začátku říkal, že tenhle ten systém checkpointu je vážně nedomyšlený. Oh no! Už ani skákat neumím. Na to kašle, to udělám za kamerou. Takže teďka vás stopnu. A jakmile se vrátím, tak už bychom měli být tam. Takže za chvilku jsem tady. Tak jel jsem zpět, úspěšně se mi to podařilo, tak a můžeme pokračovat. Úspěšně jsem se dostal dolů i nahoru, tak to můžeme to považovat za pokrok. Paráda. Kudy teď? Jo, prej tudy. Tak jo. Super, takže pokračujeme. Jo, počkat, to je asi cesta dolů, že jo? Ne, počkat. Jo, dobrý. Tak pojď. Hop. Omlouvám se za ten fail, tohle to bylo fakt jako hrozný tamto. Tak jsem vás tím nechtěl otravovat, hodil jsem to za kamerou. Tady je zase někde ten bloody bubák.
Wow. Tyjo, to mi nedělej. Jsem selek. Už tady budeš? Přidej. Akorát nechápu, proč vrata se otvírají před duchem, který jima může klidně projít. Au, debile. Stupnul jsem si na špatnou stranu. Běž, Potre. Utíkej. Jo, dobrý, tady nemusím pospíchat. Lumos. Bral mi nějak moc zápéček. To není dobře. Ale tam je bednička. Co tam dělá bednička? Hop. Hop. Morně. Ježiš. Já jsem skoro nevychytal. Mladý bubák. Jo, tam já se potřebuji dostat, takže... Oh god. Jo, počkat, já mám si skočit dolů, že jo? A kam vede tohle? Asi nikam, co? Kartička. Vidíte, aby jí byl přešel. Tak ještě se mrknem, co je tam dál. Ale asi nic, když tady máme kartičku. Jo, tady je ta bednička. Marně. A zle. Tak kolik jich mám? Vůbec. Ježiši Kriste. Zase ses netrefil. Čau. Ty že neřveš. Někdy skočím půl metru a už řve. Skočím metry tři a nekřičí. A už jsme na konci. Yeah. Jo, dobrý. Tak jak to koukám, máme nahráno 35 minut, tak ještě to rola zvládnem, co není. Když tak to natáhnem na nějakých těch 50 minut, no tak. Jedno. Jsem věděl. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must. Harry! A huge troll is on the rampage! He's cornered Hermione in the girls' toilet! Co jsem říkal, trolla ještě zvládnem, to není problém. Díkej, Potter. Rychlejš by to nešlo? Jo, tohle jsem ještě nerozbil. Hej to. Mě není podobný. Oh god. Jo, tohle je nejlepší hláška z celé hry. Harry, what's that smell? Tento pohled úplně nenávidím, ale je to strašná sranda. Hop. Ale myslím, že tady není vyloučený, že umřu.
Oh. Fuck. Jo, dobrý. No, to byl teda... Oh, co to bylo? Harry, what's that smell? To byl docela buk. No nic, no tak si to zapáknem. Není sra... Není problém. No jasně, už běžím. Ať si zařve. Taky si zařvu. Úplně běžný, že mají ve všech školách takhle. Zrovna tam, kde byste to nejméně potřebovali, mají rozbitou podlahu. Pokud bych to bral rozbitou podlahu až tam někam, kde... Pokud bych to bral minecraftovým slangem, tak... Až někam pod bedrock. Hop! Jo, dobrý. A výborně. Jo, dobrý. To ještě dáme, to není problém. Co to bylo? Vy jste šli zachraňovat Hermionu, úplně jste není zapomněli, co? Bože. Já vím, celou dobu za mnou běží ty... Ty jeden blesku. Jasně. Takhle se to dělá, takhle se to dělá. To neumíte, co? Takhle budeme buzerovat. Ty... Ty blbé. Lifendo, no, aby ses neumluvil náhodou. Ti to kazím, co? Něco je to... Hej, jedno. Stejně většinou hází furt po mně. Tak už ho zabij! Trvá ti to. No, výborně. Se podívej, ne? No jasně, už jdu. Tak, výborně. Trolla jsme dali. Kolik máme nahráno? 41 minut. Tak vám dopřeju ještě tuhle tu cutscénu. A uvidíme, co bude následovat. Jo, výborně, další fanfrpál, no tak, tady bych to utnul. Já se s váma tímto loučím u již čtvrtýho dílu, věřím, že dáte zase like, po případě odběr, a když tak se uvidíme u příštího dílu, já se s váma tímto loučím a ahoj!